Bhaktivaibhava Swami Srimad-bhagavatam Ananta Koti Vaishnava ISKCON founder Charya Shri Prabhu Namacharya Shri Haridas Thakur main Sega host Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shiva Sri Gaur Bhaktavinda Grantaraj Srimad-bhagavatam ki jai, Goptamananda. All glories to the essence, all glories to the essence, all glories to the essence, all glories to Shri Shri. Om
Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad-bhagavatam 227. Kas. Tam. Tu. Anadritya. Para anuchintam. Rite. Pashun. Asatim. Nama. Kuryat. Pashyan. Janam. Patitam. Vaitaranyam. Svakarmajan. Paritapan. Jushanam. Kastam tvanadritya paranuchintam. Vritti pashun asatim nama kuryat. Pashyanjanam patitam vaitaranyam. Svakarmajan paritapan jushanam. Než hrubý materialista může zavrhnout takovou transcendentální myšlenku a držet se pouze nestálých men, když vidí, jak lidé tonou v řece utrpení, do které je strhly výsledky jejich vlastní práce. Význam. Ve Védách se říká, že osoby, které pro svoji připoutanost k polobohům neuznávají nejvyšší osobnost božství, jsou jako zvířata, která jdou za vůdcem stáda i tehdy, když je vede na jatka. Materialisté stejně jako zvířata nevědí, jak špatným směrem je zavádí zavrhování transcendentální myšlenky na nejvyšší osobu. Přestat myslet není možné. Říká se, že mozek, který zahálí, je ďáblova dílna, protože člověk, který neumí myslet správně, bude nutně myslet na něco, co může způsobit neštěstí. Materialisté stále uctívají nějaké potřebné polobohy, přestože to Bhagavad-gita 7.20 zavrhuje. Dokud je člověk pod vlivem iluze hmotných zisků, žádá příslušné polobohy o věci, které jsou pouze iluzorní a nestálé. Osvícený transcendentalista není v zajetí takových iluzorních věcí a je vždy pohroužený do transcendentálních myšlenek na nejvyššího v různých stupních realizace, jimiž jsou Brahman, Paramátma a Bhagavan. Předchozí verš doporučuje myslet na nadduši, což je o stupeň výš než neosobní myšlenky na Brahman, které doporučovaly verše popisující rozjímání o Virátrupě osobnosti božství. Inteligentní lidé, kteří dokáží správně rozlišovat, se mohou zamyslet nad obvyklými podmínkami živých bytostí, setrvávajících v koloběhu 8 400 000 životních druhů i v různých třídách lidí. Je řečeno, že u vstupu na pekelnou planetu Yamaráže, který různými způsoby trestá hříšníky, je věčná řeka Vajtarany. Po pekelném utrpení je hříšníkovi podle jeho minulých skutků přisouzeno narodit se v příslušném životním druhu. Tyto živé bytosti potrestané Yamarážem lze vidět v různých podobách podmíněného života. Některé z nich jsou v nebi, některé jsou v pekle. Některé z nich jsou bráhmanové a některé jsou lakomci. Ale nikdo není v tomto hmotném světě šťastný. A všichni jsou vězni, buď první, druhé nebo třetí nápravné výchovné skupiny, kteří trpí za své vlastní činy. Pán nezasahuje do utrpení, které si živé bytosti sami způsobili, ale každému, kdo se odevzdá jeho lotosovým nohám, poskytne ochranu a vede takovou živou bytost zpátky domů, zpátky k sobě. Kastam tvanadritya paranuchintam rite pashun asatim nama kuryat Vashyan janam patitam vaitaranyam svakarmajan varitapa čušanam. Kdo jiný než hrubý materialista může zavrhnout takovou transcendentální myšlenku a držet se pouze nestálých men, když vidí, jak lidé tonou v řece utrpení, do které je strhly výsledky jejich vlastní práce. So again, Srila Prabhupada makes very important points in the purport. Srila Prabhupada zase mluví o důležitých bodech ve významu. You can go
systematically through. Můžeme systematicky projít. First, he makes the point that the gross materialists, they neglect thoughts of the Supreme Personality of Godhead. Dřív mluví o tom, jak hrubí materialisté zavrhují myšlenky na nejvyšší osobnost božství. Thoughts concerning the Supreme Lord, they have no interest in it. Jakékoliv myšlenky týkající se nejvyššího pána nemají zájem. And they are being occupied with non-permanent names only. Zabývají se jenom nestálými jmény. Elsewhere it is described that this world, this material existence, it is a world of names. Na jiném místě je popsáno, že tato hmotná existence je světem jmen. A quite interesting concept. To je zajímavé pojetí. That any object in this world possesses a name. Jakýkoliv objekt v tomto světě má své jméno. First of all, referring to our body. V řadě, co se týče našeho těla. No, already everybody has a name. Každý má své jméno. So practically any other object that you can think of, it is related to a name. Prakticky jakýkoliv další objekt, na který můžete myslet, se pojí s nějakým jménem. But these names are temporary. A tato jména jsou dočasná. Because the object is temporary. Protože ten objekt sám je dočasný. But a devotee transcendentalist, he is not concerned with this world of temporary names. Oddaný transcendentalista se tolik nestará o tento svět, dočasný svět jmen. His concern is uttering a name which is permanent. Jeho zájmem je pronášet jméno, které je trvalé. That's why he's always chanting Hare Krishna. To pořád zpívá Hare Krishna. Because when all these temporary objects and the temporary names attached to them disappear, then the holy name remains. Když všechny tyto dočasné objekty a dočasná jména, která se s nimi pojí, zmizí, tak svaté jméno zůstane. So naturally, the transcendentalists, they pay more attention to that. Transcendentalisté přirozeně věnují víc pozornosti tomu. Most attention. Největší pozornost. Just like if you might possess so many things. Můžete vlastnit spoustu věcí. But eventually you're losing everything. Nakonec co všechno přijdete. And something remains. Něco zůstane. So you pay most attention to that naturally. Přirozeně nejvíc pozornosti věnujete tomu. Then Srila Prabhupada makes the point that the materialists, they suffer due to accruing the results of the previous work. Srila Prabhupada mluví o tom, jak materialisté trpí, že získávají výsledky svých minulých činností. So that of course we know that's the law of karma. Což známe jako zákon karmy. That's why a transcendentalist, he is basically, he is patient, he is tolerant. V základu transcendentalista je trpělivý a tolerantní. Whatever might happen to him, cokoliv se mu může stát, he understands this is simply due to my previous activities. Tak chápe, že to je jednoduše za moje dřívější činnosti. Because there's no injustice in this world. V tomto světě neexistuje nespravedlnost. That does not mean that people should. It's a very broad subject matter. To neznamená, že by lidé měli něco, je to celé široké téma. Because we really only speak of karma. We refer to the animal life. Když mluvíme o karmě, stavujeme to na zvířecí život. They're not responsible for their activities. Zvířata nezodpovídají za svoje činnosti. They just live out their karma. Oni si vyžívají svou karmu. They do not generate new karma. A nevytvářejí novou karmu. So that of course we cannot refer to the human being. Ale to nemůžeme stáhnout na lidskou bytost. So in one sense, we cannot, a human being cannot think whatever happens it is karma. V jednom smyslu si lidská bytost nemůže myslet, cokoliv se děje, to je karma. Now why do the kings punish miscreants? Proč králové trestají darebáky? Everything is karma. Všechno je karma. The miscreant, the thief, he's stealing from someone.
Jako zloděj někomu něco ukradne. So that the thief is stealing, that's his karma. No, že ten zloděj krade, to je jeho karma. He has to do it. He just carries out his karma. To musí dělat, jenom vyžívá svou karmu. And the person he is stealing from, that's his karma. No, ten komu krade, tak to je zase jeho karma. That's why something is being stolen from him. Proto mu je něco ukradeno. So then why punish? Tak proč ještě trestat? So it's not that simple. Není to až takhle jednoduché. To just think everything is karma. Si myslím, že všechno je karma. Sometimes neophyte devotees, they tend to think in this way. They want to be very philosophical. Když začínající odaní mají tendenci takhle uvažovat a být velice filozofičtí. Performing their devotional service. Vykonávají svou odanou službu. And then they might be inattentive. Potom jsou možná nepozorní. Let's say they're losing Krishna's money. Třeba nějak prodělají, ztratí Krishnovi peníze. And then the authorities or senior devotees, they want to hold him responsible. Autority starší odaní chtějí vést k tomu, aby měli za to zodpovědnost. And then he tries to think in a philosophical way. Oni se pak snaží přemýšlet filozofickým Why způsobem. did this happen? Proč se to stalo? Krishna's arrangement. Krishna to zařídí. Krishna's mercy. Krishnova milost. So it is not that simple to think whatever someone does, whatever the materialists do, it is simply karma. Whatever the devotee does, it is Krishna's mercy. Takže to není tak jednoduché, jenom si myslet, že cokoliv dělá materialista, tak to je karma, a co dělá oddaný, tak je Krishnova milost. However, one who is very, very advanced Ten, kdo je hodně pokročilý on the transcendental platform, na transcendentální úrovni, he truly thinks in this way. tak skutečně takhle uvažuje. Whatever happens to me, Cokoliv se mně děje, it is Krishna's mercy. Krishnova milost. Because ultimately the entire material existence is meant to rectify the rebellious attitude of the living entity. V konečném smyslu celá hmotná existence je zařízená k tomu, aby napravila sporný postoj živé bytosti. Toward the Supreme Lord. Či nejvyšším pánu. So in that sense, whatever happens, it is all Krishna's arrangement. V tom smyslu, cokoliv se děje, tak to je Krishnova arrangement. Even if I'm inattentive, Dokonce když jsem nepozorný, I do something wrong, dělám něco špatně, reactions will come. přijdou za to reakce. All these things, all the complexities of the laws of material nature is just meant to bring me home back to Godhead. Tyhle spletitosti zákonů hmotné přírody jsou určené jen k tomu, aby mě přivedli zpátky k Bohu. That's a very, very, very high platform of realization. To je velice vysoká úroveň realizace. But that we cannot imitate. To nemůžeme napodobovat. Those who are being situated on a lower platform for realization. Kdo jsou na nižší úrovni realizace. We have to be responsible for our activities. Musíme být zodpovědní za své činnosti. So a transcendentalist, he sees that people are suffering Transcendentalista vidí, že lidé trpí due to their previous work kvůli svým dřívějším činnostem. or present work. Nebo současným činnostem. Why only previous work? Proč jenom dřívější? Present work also they're suffering Kvůli současným činnostem trpí. because that will yield, present activities will result in further complications. Ty současné činnosti zase povedou k dalším komplikacím. And this is why very materialistic people, they seek shelter at the demigods. A proto velice materialističtí lidé hledají útočiště u polobohů. To become relieved from the reactionary work. Aby získali úlevu od těch činností s jejich reakcemi. Because of my previous activities, I am meant to be poor. Za své dřívější činnosti mě je dáno být chudý. But I cannot accept that. To nemůžu přijmout. And then they turn to the demigods for help. Obrátí se k polobohům o pomoc. They help me, I don't like to be poor. Pomožte mi, já nechci být chudý. And then they worship a particular demigod, Zpívají určitého poloboha. seeking relief from their karmic condition. A hledají úlevu od svého karmického postání. And this is why Prabhupada quotes that verse from the Bhagavad Gita. A to Prabhupada zmiňuje ten verš z Bhagavati. That Lord Krishna discourages Arjuna not to take shelter at the Pán Krishna demigods. odrazuje Arjuna od toho, aby přijímal útočiště o polobohu. Kamistastaye ritamjana prapatante anya devataha, that verse. To verš. And
this verse Lord Krishna explains that those who seek shelter at the demigods for some material benefit, they lost their intelligence. Do verši Krishna vysvětluje, že ti, kdo hledají útočiště u polobohu, aby získali nějaký hmotný prospěch, tak ztratili inteligenci. Vidyagati means lost intelligence, not much intelligence. Vidyagati znamená ztracená inteligence, není moc. Alpa medasaha, that's another word. Jiný verš říká alpa medasaha. Alpa means very small. Alpa velice malá. Medasaha intelligence. Medasaha inteligence. Even those who have material desires, dokonce ti, kdo mají hmotné touhy, and who somehow take shelter at Krishna's lotus feet, a nějakým způsobem přijmou útočiště u Krishnových lotosových nohou, they are not so much attracted to material things. Nejsou tolik přitahováni hmotnými věcmi. Although they might have material desires. Když možná ještě mají hmotné touhy. Because due to the fact that they approach Lord Krishna, díky tomu, že se obracejí na Pána Krishnu, they somehow become purified. se nějak očistili. It is a fact that Krishna fulfills even material desires of the devotees. Je pravda, že Krishna plní dokonce i hmotné touhy oddaných. But he fulfills them, it takes a little bit longer. Ale trvá to trochu díl, když because Lord Krishna, he inserts, he integrates into fulfilling the desires of his devotees a process of purification. Pán Krishna do procesu plnění touhy oddaných ještě vkládá očištění. That although devotee has some desires, that gradually, performing devotional service, he becomes more and more purified. Když oddaný má nějaké touhy, tak vykonávání moderné služby se postupně více očišťuje. So the materialists, foolishly they think, just see. Materialisti si pošetilé myslí, no jenom podívejte se. That I worship some demigod, immediately I will get the result. Ctího nějakého poloboha, tak hned získám výsledek. And these foolish devotees, they worship Krishna and have to wait so long and often there's no result. Hloupí oddaní uctívají Krishnu a musí tak dlouho čekat a někdy ani žádný výsledek nepřijde. So who's more intelligent? Takže kdo je inteligentnější? Obviously, those who worship the demigods, they get immediately. Those who worship Krishna, takes long time to get some desire fulfilled, sometimes even no. Takže zjevně ty, kdo uctívají polobohy, dostanou okamžitě své výsledky, a kdo uctívají Krishnu, tak to trvá dlouho a někdy dokonce ani žádné výsledky nepřijdou. So this is why Lord Krishna spoke this verse. Proto Pán Krishna vyslovil tento verš. Those who think in this way, they're not very intelligent. Kdo takhle uvažují, tak nejsou moc inteligentní. Because they do not understand Lord Krishna's nature, nechápou povahu Pána Krishna, which is filled with compassion for his devotees. A je plná soucitu jeho oddaným. So Arjuna thought that he understood that Krishna is saying that those with material desires, Arjuna teda pochopil, když Krishna říká, že ti, kdo mají hmotné touhy, such as the distressed, jako ti, kdo jsou soužení trpící, they become pacified by approaching Lord Krishna for shelter. tak se upokojí, když vyhledají útočiště u Pána Krishny. But what is the destination of those persons who worship the devas for the fulfillment of their desires? Ale jaký je osud těch, kdo uctívají devy pro naplnění svých tužeb? And then as a reply, Krishna, he gives this verse. Odpověď na to dává Krishna tento verš. And that they lost their intelligence. Ztratili inteligenci. How can anybody think that Lord Krishna cannot fulfill material desires, or if Krishna wants to fulfill material desires, he is very slow? How can anybody think like this? Někdo může myslet, že Krishna nemůže splnit nějaké hmotné touhy, nebo když je chce splnit, takže je v tom velice pomalý. And the demigods are faster. Polobozi jsou rychlejší. They are more efficient. Jsou účinnější. But they think like this. Lidi takhle uvažují. So therefore they lost their intelligence. To znamená, že ztratili inteligenci. And in this shloka of the Bhagavad Gita and the following verses, 3 verses, To sloka Bhagavad Gita a následující 3 verše. they explain the same thing. Krishna is repeatedly saying they have no brains. Vysvětlují stejnou věc, Krishna opakovaně říká, že nemají mozek. And because they have factually an ill nature. V skutečnosti mají chorobnou povahu. And this keeps them away from surrendering to Krishna. To jim brání v tom, aby se odevzdali Krishnu. And therefore Bhagavatam states, Akama Savakamava,
it is better to approach Lord Krishna, even if you have material desires. To Bhagavatam říká, že je lepší se obrátit na Pana Krishnu, dokonce když máte hmotné touhy. Never turn to the demigods. Nikdy se neobracejte na polobohy. Because somehow, of course, we have to show all the respects to the demigods. Musíme polobohům vzdávat veškerou úctu. They are servants of the Supreme Lord. Jsou to služebníci nejvyššího Pána. But they have to fulfill a particular function. Musí plnit určitou funkci. And that a devotee should not surrender to that function. Této funkci by se oddaný neměl odevzdávat. Because the function is, although they fulfill material desires, they keep the living entity in this material existence. Této funkci je, že i když plní hmotné touhy, tak udržují živou bytost v hmotné existenci. And that a devotee does not want. To oddaný nechce. So whatever our motivations might be, we have to turn to Krishna. Takže naše motivace je jakákoliv, musíme se obracet na Krishnu. Pure devotee never goes to any other source of shelter. Čistý oddaný nikdy nejde k jinému zdroji točiště. For the satisfaction of his material needs. Uspokojil své hmotné potřeby. He exclusively depends on the Supreme Lord. Výhradně závisí na nejvyšším Pánu. And the pure devotee is satisfied with whatever Lord Krishna might give. Čistý oddaný je spokojený s čímkoliv, co mu Krishna dá. Whether it might be little or nothing or everything. To je málo, nebo nic, nebo všechno. The devotee is satisfied with that. Oddaný je spokojený s tím. That means chastity, devotee is chaste. Znamená, že oddaný je věrný nebo počestný. In the Ecstatic, Chaitanya Mahaprabhu uses the term mamahatam. V Šikšastace Chaitanya Mahaprabhu používá ten termín mamahatam. Mamahatam means a broken heart. To znamená zlomené srdce. Even if the devotee feels that Lord Krishna breaks my heart, I když oddaný cítí, Krishna láme srdce. sometimes the devotees might feel in this way. Někdy takové oddaní se můžou cítit. Praying and begging, but nothing happens. Modlí se, prosí a nic se neděje. So why? Proč? No, even he feels heartbroken, he does not turn away from Krishna. Když cítí, že má zlomené srdce, tak se neodvrátí od Krishna. In one class, Srila Prabhupada gave the example of a chaste woman. V jedné přednášce dal Prabhupada příklad věrné počestné ženy. It's a crude example, material example. Takový hrubý hmotný příklad. But we can get the gist of this example. Můžeme si z toho vzít jádro tohoto příkladu. The chaste woman and the husband is running, associating with so many other women. Její manžel utíká za spoustou jiných žen. Talking with this one, talking with that one, chatting. Mluví, povídá si s touhle, s tamstou. Looking, moving eyebrows, all kinds of things are happening. Dívá se na ně a hýbe obočím a různé všechny věci se dějí. But wife remains chaste. Ale manželka zůstává věrná a počestná. What an example. To je jedinečný příklad. And see, if the wife would do it, Kdyby to dělala manželka, only once, jenom jednou, what would the husband do? co by ten manžel udělal? Imagine. But the husband is doing it all the time. A manžel to dělá pořád, And wife remains chaste. manželka zůstává věrná. What an example. To je příklad. So devotee, he, advanced devotee, he is chaste. Pokročilý oddaný je věrný, He does not go away. neodejde. Even though he feels Krishna doesn't take care. Když se cítí, jako že Krishna se o mě nestará, He might feel empty, cítí prázdný, but still he does not go away. přesto neodejde. Prabhupada gives the example in doing one morning walk Prabhupada dal příklad během jedné ranní of procházky. the Chataka bird. Příklad ptáka Čataka. This is a big bird To je velký pták. in India. And they always, how to say, they fly in the sky very, very close to rain clouds. Oni vždycky lítají po nebi blízko dešťovým mraku. They somehow, that's the saying, they don't drink any water from the ground. Říká se, že nepijí žádnou vodu ze země. Only the water which comes from the rain cloud. Tu vodu, která padá z dešťových mraků. So they're always waiting patiently. Vždycky trpělivě čekají. Flying, waiting. Lítají, čekají. And then when some rain is coming, then they drink.
Když začne pršet, tak budou pít. Although there might be sometimes lightning, thunder. Někdy může se jí blízkat ta. It's very dangerous for the bird. Je to pro ty ptáky nebezpečné. But they don't mind. Jim to nevadí. They just wait. Čekají. And then some rain is coming. Then they can. Pak začne pršet a můžou pít. So this is a devotee. To je odaný. He's patiently waiting for Krishna's mercy. Trpělivě čeká na Krishnovu milost. Even though he might experience some thunder, some lightning. Když může se setkávat s nějakým hřměním a blízkáním. No rain coming. Žádný déšť nepřichází. Just waiting year after year after year after year after year after year. Jenom čeká rok za rokem. Just waiting. Čeká. Still he does not go away. A přesto neodejde. And sure enough, one day there will be rain, mercy will come. Jednoho dne skutečně přijde déšť a milost. And then the devotee thinks, I was waiting for that. Na tohle jsem čekal. And he dives into it. No a ponoří se do toho. Lampata, that's the word. Co slovo lampata? Lampata in Sanskrit, lampata means, it's like in German, lump. Lampata to je jako lump. Lump, some kind of rascal. Taký darebák. Lampata. So the devotee might feel Krishna. He's like a lampata. Odaný, tak tam se může cítit, Krishna je lampata. And still he does not go away. Ale přesto neodejde. Does not go to the demigods. A neobrátí se na polobohy. Or any other material source of pleasure. Jakýkoliv jiný hmotný zdroj radosti. He does not take shelter in it. A nachází v tom útočiště. Sometimes he might feel attracted. Někdy ho to může přitahovat. Due to the material conditioning. Kvůli hmotnému podmínění. But he does not take shelter in it. V tom nevyhledává útočiště. There's a vast difference. To je obrovský rozdíl. Between feeling attraction and taking shelter. Tím, když nás něco přitahuje a když v tom vyhledáváme útočiště. So the devotee never takes shelter. Že odaný nikdy nevyhledává útočiště. Under the influence of the lower modes, less intelligent people, they think that the demigods can fulfill their desires very quickly. Lidem nižších kvalit přírody si rychle splnit moje touhy. Whereas Krishna cannot. Co Krishna nemůže. So that is very foolish. A to je velice pošetilé. Prabhupada also explains, similarly, one should not take shelter in impersonal thoughts. Prabhupada taky vysvětluje, že by člověk neměl vyhledávat útočiště v neosobních myšlenkách. Thinking about something void. Myslet na něco prázdného. That will never yield in anything good. To nikdy nepřinese nic dobrého. The transcendentalists are not captivated by such thoughts. Transcendentalisté nejsou uchváceni takovými myšlenkami. Because these are further illusory concepts. To jsou další iluzorní pojetí. It's very interesting, Prabhupada explains in the previous purpose. Je zajímavé, co Prabhupada vysvětluje v předcházejících významech. That this Brahman does not refer to something impersonal. Brahman označuje něco neosobního. Brahmeti, Paramatmeti, Bhagavaniti, Shapyate. This Brahman does not mean to think about something impersonal. Brahman neznamená myslet na něco neosobního. Srila Prabhupada refers his thinking of Brahman, he refers this to the Virat Rupa form. Prabhupada tohle myšlení na Brahman vztahuje k rozjímání o Virat Rupě. Because that's the true first step in God realization. To je skutečný první krok v realizaci Boha. That's why Shukadeva Goswami describes the Virat Rupa first. Proto Shukadeva Goswami nejdřív popisuje Virat Rupa. He does not explain to describe meditation on the impersonal Brahman. Nevysvětluje meditaci o neosobním Brahmanu. He describes the all-pervading feature of the Lord. Popisuje vše prostupující rys Pána. And that's the Virat Rupa. Je Virat Rupa. That's another definition of Brahman. Je jiná definice, co je Brahman. The whole material nature in one form. Celá hmotná příroda v jedné podobě. That's Brahman also. Je také Brahman. So Prabhupada explains like this. Prabhupada to takhle vysvětluje. And then Paramatmeti, next higher form of meditation is Super Soul.
Potom další formou, vyšší formou meditace je nad duši. And it is described that the Virat Rupa, that's the external manifestation of the Super Soul. Popsáno, že Virat Rupa je vnějším projevem nad duši. And then the highest Bhagavan iti Shapyate, that the devotee, he meditates on the Supreme Lord. Nejvyšší realizace je Bhagavan, že oddaný medituje o nejvyšším Pánu. Lord Krishna, who is the source of both Brahman and Paramatma. Je zdrojem jak Brahmanu, tak Paramatma. Then Prabhupada explains further that the transcendentalist sees all living entities in this material world as going through a process of punishment. Prabhupada vysvětluje, že oddaný vidí všechny živé bytosti v tomto hmotném světě, že procházejí tím procesem potrestání. And some are being temporarily rewarded. Někteří jsou dočasně odměňováni. They go to the heavenly planets. Na nebeské planety. But that's a temporary reward. To je dočasná odměna. For their pious activities. Jejich zbožné činnosti. But then again they have to come down. Potom zase musí se stoupit dolů. And again they're being punished. A zase jsou trestáni. This punishment refers to Prabhupada. He mentions the Vaitarani river. Prabhupada tady zmiňuje řeku Vaitarani. There are different explanations of that Vaitarani. Existují různá vysvětlení této Vaitarani. There's one description given referring to Vaitarani, which is a river just at the doorway of Yamaraja's abode. Ten popis řeky Vaitarani je, že teče přímo před vstupem do Yamarajova sídla. So they have to, those living entities, souls who are being punished, they have to go through that river. Že ty živé bytosti, duše, které čeká potrestání, musí projít touto řekou. Then they're being punished by Yamaraja. Potom je Yamaraj trestá. Then after that punishment, they receive a particular physical body. Potom to potrestání dostanou určité fyzické tělo. According to their previous activities. Ty svým dřívějším činnostem. Another description of Vaitarani is the causal ocean. Jiný popis Vaitarani je příčinný oceán. That ocean separates the material world from the spiritual world. Odděluje duchovní svět od hmotného světa. Very often Shastras describe the material existence as an ocean. Šastry často popisují hmotnou existenci jako oceán. So to cross that ocean in order to enter into the spiritual world, reach the spiritual world, that's the meaning. One has to cross over the ocean of material existence. One has to cross, go beyond that causal ocean. Aby někdo se mohl dostat do duchovního světa, tak musí překonat hmotný oceán a tím je míněno tento příčinný oceán. So I thought that's in Bhagavad Gita also, Daivesha Gulima. The one who surrenders to Lord Krishna, he can cross over the ocean of material existence. V Bhagavad Gita, kdokoliv chce překonat hmotný oceán, tak Se odevzdal. se musí odevzdat Krishnovi. Are we going too long? No. So that crossing over the ocean, that's the Vaitarani. Překonání oceánu je to Vaitarani. And that is very difficult. To je velice těžké. This causal ocean you have seen in the Ganga movie, huge ocean, unlimited universes as bubbles, they float on the surface of that ocean. To jste viděli ve filmu Ganga, že to příčinný oceán je obrovský oceán, které plavou vesmír jako bubliny. So you can imagine how difficult it must be to cross over that ocean. Můžete představit, jak to musí být těžké překonat takový oceán. You cannot just sit in your little airplane and then try to fly over. Můžete jenom sednout do svého letadýlka a snažit se to přiletět. You will just proportionately, you will just maybe fly for 1 second. Jste jako měli tomu letěli možná tak jednu vteřinu. Or less than a second, and then you run out of gasoline. Možná ještě méně než vteřinu a pak by vám došel plyn do pohonné látky. And swimming, forget it. No a kdybyste to přeplavili, no to zapomeňte. Even if you have a speed motorboat,
My jsme měli rychlý motorový člun. That will not help. To nám nepomůže. And how to cross over? Jak to překonat? Only by Krishna's mercy is it possible. To je možné jedině Krishnovou milostí. He will take just in one that ocean that description is given. The water of that causal ocean, it shrinks to the size of the water contained in the footprint of a calf. Popsáno, že tato voda celého příčinného oceánu se smrskne na loužičku v otisku telecího kopítka. And devotee can easily jump over. To může obrany snadno přeskočit. That's by Krishna's grace. To je Krishnovou milostí. And then finally Prabhupada explains A nakonec Prabhupada vysvětluje, that the Lord is impartial to the various suffering conditions of the living entities. Pán je nestranný a nezasahuje do utrpení živých bytostí. However, that impartial does not mean indifferent. To nestrannost neznamená lhostejnost. That's materialists, they misunderstand. Materialisté si špatně vykládají. When they read the Lord is impartial, they misunderstand that means he's indifferent. He doesn't care about the suffering of the living entities. Když to, že Pán je nestranný, tak to mě vykládá jako, že je lhostejný a že mu je jedno, jak živé bytosti trpí. Indifferent means he's not responsible for it. Impartial, yes. Impartial means he's not responsible for it. Nestranný znamená, že za to nenese zodpovědnost. Just like a judge. Jako soudce. He is impartial. Je nestranný. But he's not indifferent. Není lhostejný. He's doing his duty. Si plní svou povinnost. It means he cares. Znamená, že má nějaký zájem. He cares about something, otherwise how does he sit there as a judge? Má nějaký, stará se o něco, má něco zájem, jinak by tam neseděl jako soudce. But he's not responsible, that means being impartial. Nenese za to zodpovědnost, to znamená, že je nestranný. But those who surrender to Krishna, kdo se odevzdají Krishnu, then Lord Krishna gives all protection. Tím Pán Krishna poskytne veškerou ochranu. He gives them shelter, protection, and eventually he takes them home back to Godhead. Útočiště, ochranu a nakonec je bere zpátky k Bohu. That is Lord Krishna's position. To je postavení Pána Krishna. Hare Krishna. Srimad-bhagavatam ki jai. Go Premanandi. Any questions? Nějaké otázky? Yes. Já bych se zeptal v souvislosti s uctíváním polobohů, jak je to s modlením se polobohů o dosažení oddané služby Kršnu, protože někdy vidíme, že oddaní mají třeba Garudu, už to Garudy nebo Panu Šivovi, Ganeshe. Regarding deity worship, his question is how about devotees who worship some demigods in order to facilitate the devotional service, like sometimes they have Garuda or Shiva, Ganesh deities. They don't worship them in their aspect as demigods. Oddaní je neuctívají v jejich aspektu jako polobohu. They worship them in their aspect as devotees of the Lord. Uctívají je jako oddané Pána. This is why even Chaitanya Mahaprabhu, he paid obeisances and visited the temple of the Durga Devi. To je Chaitanya Mahaprabhu skládal poklony, navštěvoval chrámy Durgy Devi. And Lord Shiva as well. Taky Pána Shivu. But he did not visit them as demigods. Nenavštěvoval je jako polobohu. Or in their aspect as demigods. V aspektu polobohu. Lord Shiva, although belonging to the category of demigods, Lord Shiva, he is the greatest Vaishnava. Když Pán Shiva patří do kategorie polobohu, tak je největší Vaishnava. And Durga Devi also. Devi taky. She's often lamenting her thankless service. Často naříká nad tím, jakou má nevděčnou službu. And always desiring the mercy and shelter of the Lord. Vždycky touží po milosti a útočišti u Pána. So in that aspect, as devotees of the Lord, we should approach them and worship them and by showing respect to them. V tomto jejich aspektu jako oddané Pána bychom měli přistupovat a projevovat jim úctu jako oddané.
the connection between the demigod worshipping and the Western culture, Western way of life? Because I don't understand properly, you know, how in this Western culture something like demigod worship exists. Western culture is no demigod. This is no culture. There's no culture, how can there be demigod worship? Jsem vyplejovat uctívání polbohů v západní kultuře, že tady se neuctívají, tady se neuctívají, protože tady není žádná kultura. The mentality is the same. Je stejná mentalita. Whether you worship demigod or you worship scientists. Jestli uctíváte poloboha nebo vědce. The mentality is the same. You approach something to fulfill your material desires. That's the whole idea. Stejná mentalita. Na něco se obracet pro splnění svých hmotných tužeb. Whether you call it a demigod or something else. Tomu říkáte polobůh nebo něco jiného. The mentality is the same. Stejná mentalita. So we should not think that to approach demigods this is very unintelligent, but to approach somebody else to fulfill material desires, that is intelligent. Tam se neměli myslet, že obracet se na polobohy je neinteligentní, ale obracet se na někoho jiného, aby se splnili hmotné touhy, to je inteligentní. Whatever we might approach, whatever we might do to fulfill our material desires, exclusive, how does in English now, from or of or whatever, Krishna, then that is a wrong mentality. That is not. This is unintelligent. Když se obracíme na cokoliv nebo kohokoliv jiného než Krishnu pro splnění svých hmotných tužeb, tak to je neinteligentní. That can never yield a good result. Nikdy to nepřinese dobrý výsledek. So it doesn't matter what we do. If we exclude Krishna from that, this is a disaster. Bez ohledu na to, co děláme, pokud z toho vyloučíme Krishnu, tak to je katastrofa. That's the whole idea. To je to myšlenka. Já bych se chtěl zeptat ohledně toho, jak Maharaj mluvil o té zodpovědnosti za naše aktivity, tak když oddaný dostane volnost od své autority, aby dělal nějaké aktivity a potom udělá nějaké chyby, tak potom, když zaujme postoj, že autorita mě neopravila, tak já jsem to dělal špatně, protože mě nikdo neopravil, tak zodpovědnost je na autoritě. Tak moje otázka je, kdo je za to zodpovědný, jestli autorita kvůli tomu, že ho neopravila, anebo ten oddaný, i když nevěděl, že to dělá špatně. Spoke about the responsibility of devotees, and this question is that at one point devotees are given responsibility from the authority that now they should do things on their own, and sometimes they do a mistake, but they say, no, but I was not corrected by the authority, so it is his responsibility. That's not correct. I didn't understand the last part. When they I didn't understand the last part. When the devotees who are given some responsibility, yes, do something wrong, sometimes they argue, no, it was the authority's duty to correct me in time. Otherwise, so it's the authority's responsibility that I do. They do something wrong because authority didn't correct them, therefore they're not responsible. So they think they should not bear the responsibility, that it's not their responsibility. Making this excuse that it's the authority is the one who's responsible ultimately. It is both correct. Obojí je správně. They are correct, the authority is also correct. Mají pravdu a autorita má taky pravdu. Because naturally authorities, they expect that if they give some responsibility, that responsibility should be carried out properly. Přirozeně autorita očekává, když někomu dá nějakou zodpovědnost, takže by ta zodpovědnost se měla správně plnit. So that's the natural way of thinking. To se přirozeně takhle uvažuje. That's a proper expectation. A to je správné očekávání. Now, if the devotee who carries out that responsibility, když oddaný, který plní tuhle zodpovědnost, does something wrong, dělá něco špatně, but he doesn't know about it, he doesn't know better. He just doesn't. He does not know it's something wrong about what he's doing.
On neví vlastně, jak by to mělo být líp, on neví, že to je něco špatného, co dělá. And he's not being corrected. Nikdo ho neopraví. Then it is not their responsibility. To není jejich zodpovědnost. But if they know they did something wrong, pokud vědí, že něco udělali and špatně, then they say, well, it's not my responsibility, I was just told to do it. potom řeknou, no to není moje zodpovědnost, něco jenom řeklo, abych to udělal. No, that doesn't work. To nefunguje. Because you were not told by anyone to carry out the responsibility in the wrong way. You were told to do it right. Ty neřekl, abys tu zodpovědnost plnil špatně, měl jsi to plnit správně. Anyway, the point is, if the authority and the devotee who carries out the responsibility given by the authority, if both are humble, Je ten, že pokud i autorita, i ten oddaný, který plní povinnost zadanou autoritou, když oba jsou pokorní, then there will be no problem and no conflict. nebude problém a nebude konflikt. So if there's some pride involved, Pokud je v tom zahrnutá nějaká pýcha, then this will reside in conflicts, to bude mít za výsledek konflikt, misunderstanding, nepochopení, offenses, přestupky, so many problems. prostě problém. That's why the first requirement in any Krishna conscious activities and association is humility, humbleness. Proto to je první požadavek pro jakékoliv činnosti mezi odanými vztahy, styky mezi odanými, tak první předpoklad je pokora. But that should not be exploited by other devotees. A to by zase jiní odaní neměli zneužívat. Come on, what you're telling me, you're supposed to be humble. Co mi tady říkáš, ty máš být pokorný. Why you talk to me? Proč mi takhle mluvíš? You should be humble. Máš být pokorný. And to be humble means to be quiet, not to say anything, to just sit in one corner and just stare at the floor. Být pokorný znamená mlčet a sedět někde jenom v rohu a zírat na podlahu a nic neříkat. But Arjuna was humble. Arjuna byl pokorný, Although he was fighting. když bojoval. So that also not easy to understand. What does this humility mean? Takže to taky není snadné chápat, co znamená ta pokora. Therefore, Krishna consciousness is a science. Protože vědomí Krishny je věda. That on one hand, it's a very simple process. Na jednu stranu je to velice jednoduchý proces. But on another hand, it is not that simple. Na druhou stranu to není zase až tak It's a jednoduchý. science. To je věda. We just have to make sure we practice Krishna consciousness properly, and it will be very simple. Jenom se musíme starat o to, abychom správně praktikovali vědomí Krishny a potom to bude jednoduché. If we don't practice properly, it will get very complex, the process. Pokud nebudeme praktikovat správně, tak celý proces bude velice složitý. Like fire, if you handle fire properly, there will be no problems. Když správně zacházíte s ohněm, tak nebudou problémy. Very simple. Velice jednoduché. You take some fire Vezmete oheň, and you lit with this fire the ghee lamp or the incense. tím ohněm zapálíte ghee lampičku nebo vonou tyčinku. Then you do your offering. Potom děláte Very simple. velice jednoduché. You don't think even twice about it. O tom nemusíte dvakrát přemýšlet. But if you handle the fire the wrong way, Pokud s tím ohněm budete zacházet you're špatně, inattentive, spaced out, jste nepozorní a mimo, that fire catches your sari, your dhoti. ten oheň vám zapálí sáry nebo doty. In 1 second you're in flames. A za vteřinu jste plameny. You get a 4th degree of burns. Máte popálení 4. stupně. Delivered to the hospital. Musíte jít do nemocnice. Very complicated case. Velice komplikovaný případ. Your skin partially has to be removed. Musíte částečně odstranit vaše kůže. This will result in further complications. Přinese další komplikace. You require special operation. Budete potřebovat speciální operaci. And like this. Then everything gets very complicated. To je všechno velice komplikované. So Krishna consciousness is like that. Takové je vědomí Krishny. We are dealing with fire. Tady máme co dočinění s ohněm. Lord Krishna Pánem Krishnou is the most powerful. je nejmocnější. Ishvara Parama Krishna, supreme controller. Nejvyšší vládce. So if we deal with Lord Krishna properly, Když
vycházíme s Pánem Krišnou správně. By following the process of Krishna consciousness properly. Takže správně následujeme proces vědomí Krišny. And everything is very simple, very easy, you don't even think twice about it. Všechno je snadné a jednoduché a nemusíte o tom ani dvakrát přemýšlet. However, if we don't do it properly, Ale pokud to neděláme správně, then it becomes very complex, very complicated. tak to stává velice složitým a komplikovaným. And at the end, we might wonder, what am I doing? A na konci si můžeme říkat, co to vlastně dělám. Why do I practice this Krishna consciousness? Proč já praktikuju tohle vědomí Krišny? Why did I touch the fire? Proč jsem se toho ohně vůbec dotýkal? When you lie in the hospital, Tam ležíte v why nemocnici. did I touch this fire? Why did I do this? Proč jsem se toho ohně dotýkal? Proč jsem to dělal? So why did I become a devotee? Proč jsem se stal odaný? It's the greatest disaster in my life. Největší katastrofa v mém životě. And you might end up thinking like this. Můžete skončit u takových myšlenek. So this is why, yes, it is simple, Takže ono je to jednoduché. but also on the other hand, not that simple. Ale na druhou stranu ne až tak jednoduché. Hare Krishna. We continue tomorrow. Pokračovat zítra. We cannot discuss everything at once. Všechno probrat najednou. Srimad-bhagavatam ki Tam ještě she told me before on the way out. So, what are we doing now? Mám ještě výsledky z sankirtanových činností tady za tento týden, kdy 15 daných vyplavil knížky Bhakta Libory 1 velká, 19 časopisů, 3 body. A Prabhu 3 velké knížky, 3 body. Bhakta Míra 4 velké knížky. Bhakta Prabhu 6 velkých knížek, 4 časopisy, 6 bodů. Vidyagati Prabhu 2 mahá velké, 7 velkých, 10 bodů. Vidyagati again. Zase Vidyagati. Rodasi Mataji. No. On the road again. Zase na cestě. 5 mahá velkých, 9 velkých, je to 17 bodů. Road asi means the servant of the road. Cesta neznamená služebník cesty. Znamená to služebník cesty. A Govinda Shopna se 3 mahá velkými, 22 velkými knížkami je 9. místo. To go on the street and distribute Bhagavad books is like you're getting some oxygen in your Krishna consciousness. Na ulici a rozdávat Prabhupádové knížky znamená, že dostanete nějaký kyslík ve svém vědomí Krishny. Govinda shop, not so bad, huh? Amazing. How do they distribute Govinda shop? People come to the shop. People come or they order from e-shop, internet shop. Internet. Oh. Do Govindy There's internet selling on internet Srila Prabhupada's books, and in other countries, like European countries, it's big selling. So I'm just wondering that why it doesn't develop in Czech. It's normally a big source of book distribution, selling on the internet. Maybe we have to give a little more attention to it. You know? How it starts actually, because that internet shop is working something like 7 months or something like that. For 7 months, yes. So it gradually develops. V mnoha zemích to je ve velké míře rozdávání knížek přes internet a tady to teprve začíná. Maybe think about more effective ways of advertising Prabhupada's books on the internet. Uvažovat o účinnějších způsobech reklamy na Prabhupádové knížky na internetu. We could actually, you know what we could do in our studio? We could produce just a few seconds, like not even 1 minute, very short and concentrated video they can play back on the internet, like our Ganga movie. They have the trailer we can play back on the internet, different resolutions.
We can do the same about Prabhupada's books. A very short, powerful presentation with some verses come out very quick, fast, and very attractive. With some paintings, pictures, statements like this. We should produce this for the internet. Krátký shot reklamní na internet s nějakými verší obrázky, podobně jako je pro filmka. Maybe Rama would like to do it actually. Okay. Takže 8 je Krishna Srimad-bhagavatam 4 má velké 46 velkých 50 bodů. Má Rama Keli Mataji 101 velkých knížek. 6. Madhumanga opravdu 110 velkých knížek. Má Šrimad Prabhu na 5. místě 121 velkých knížek. Vidyagati Prabhu 10 má velkých 129 velkých 147 bodů. Třetí Kešava Prabhu 9 má velkých 138 velkých 152 bodů. Druhý Bhaktivaibhava Prabhu 4 má velké 171 velkých 179 bodů. První Sankirtan Prabhu 5 má velkých 204 velkých 214 bodů. All glories to their services. Na sláva jejich služby. Celkem je to 42 má velkých. What did this Madhukanta do? Madhukanta ještě rozdal 531 balíčků prasádem. Takže celkem knížky 42 má velkých 1072 velkých 23 časopisů a je to 1145 bodů. At least we are trying to distribute Prabhupada's books. Aspoň se tady snažíme rozdávat Prabhupádovy knížky. As long as we try, then Prabhupada's mercy will be there. Pokud se budeme snažit, tak budeme dostávat Prabhupadovu milost. Hare Krishna. Hare Krishna.